do stanice Miroslav s odjezdem v 19 hodin 12 minut přijede na kolej číslo 1. Tady přijede na kolej číslo 1. Tady? Jo, tady přijede k nám. Ale to jedno video jsem bohužel vypl, takže tady tohle z toho je nové, jo, takže lidi, omlouváme se vám, tady tohle z toho video je znova, takže čekáme na vlak, Jo, tady hlas. tam je ten nákladní vlak a za chvilku přijede vlak, tak my se vám ozveme, až přijede vlak. Ale já Nashledanou. musím něco říct. No, Když je tady hlásili, že já jsem to natočil. jo, tady přijede na kolej číslo 1, takže Cože tady, hnedka tady, jupi. jo, a kolej číslo 2 někde tam je tady to. Takže jo lidi, my se vám teda ozveme, až přijede vlak, že jo Kubi? Jasné, takže nazdar. Nashledanou. Jo a lidi, dívejte, Kuba má ještě lístek a pokud byste se ptali, nikam jsme nejeli, jenom to dostal od dědy ten lístek, takže ještě vlak za chvilku pojede, tak zatím nashledanou. Takže lidi, vlak už jede. Dívejte, je to Hydra. Co to je za vlak? Hydra. Hydra. Hezké Hydra, to vidí poprvé. Je to Hydra. A ty pocím trošku. Neboj. Kámo, Hydra, krásný. To mi počmárali. Hydra, takže potom vám natočím odjezd, takže nashledanou. Ne, tohle ne. Já ti chci vyfotit takhle, aby si to mohl dát na fotku. Ne. To se normálně. Ale to ne. Lidi, já se vám ozvu, až Hydra odjede, tak On nashledanou. odjíždí. No ty. Už jede lidi, už jede. Wow.